Tak přátelé, teď máme takovou chviličku. Myslím si, že to je hodně, aby jsme si vzpomněli na ty, kteří se za 40 let nedožili. Ať to byl Miky Volek, Mirek Berka nebo Petr Hejduk. Má tady zapalovače, užijte plamínek na počest toho, že tady taky byli a odvedli tady kus dobrý práce, jo? Stejskání. Stejská se nám. Yeah.